Dopravní sesko, tady by no, kancelář, musíme. Haló! Haló! Je tady šéf? Co to je za bugry? To jde s Jarda zase ty palety, ne, nebo co? Jarda? Dobrý den. Dobrý den, pánové. Dobré, co byste potřebovali? No my jdeme z pracáku. Práci nějakou, jakože tady máme. Ví, no. Že jdete z pracáku. No vás jsem poslali, no. No takhle, no. Bláže vás poslala. No tady mám nějaký no. Papíry. Doporučení, no. Živnostňák. Myslíte si, že ke mně to není to živnostňák, to na to, co jsem celý život dělal, nedávají živnostňák. To je výkonu trestu. Kolikrát jsem dělal. 16 výkonů trestu? No. Vy jste šikovnej nějaký, no. Ne? Co? Byla no, no, tak. Tak chlapci, no jo, doporučení venku. Vašek vás pustil. Jo, jo, jo. Přesně tak. Obnechlap. Jste několikátý už, no, tenhle měsíc. Hlejte se, já to s váma zkusím. Jiřino! Jiřino! Májiška udělá papíry, jo. A pak si to pustíme. Prosím tebe, nebuď nepříjemná, tady pánové přišli na práci, poslali bla. Hele, udělej papíry, prosím tebe, vyřiď to. No, mě to nezajímá, jdu na svačinu. Podle toho, co tady prostě nemám dneska den, no. Já si jistě, dáte si taky svačinku? Určitě. Ona vám jeme taky, no. Jo. Tak já vám to, se tady podíváme, co s váma teda. A mezi tím si pustíme první klip a ten je o svačince, o jídle, o takovým sake a sushi. Však znáte, sami jste si objednali. Tamhle elektro, no a jednoho tady, jak vidíte sami, teď přivezli suť, tak takhle občas někomu pomoct ze sutí a tak, no to je asi šefe, tak. Šefe, já bych docela to elektro bral, já jsem udělal dvakrát sklad, já to mám vztah. Tak jo, tak si vemte to elektro, když někdo přijede. Vždycky, jo. Tak jak jste říkal, že vám říkají? Žikič. Žikič. Žikič je pro vás, když někdo přijede, pomožte mu s tou ledničkou. Poleděte se, šefe, to není problém. Dobře, ale, dobře. Tak a vy teda k tý... Ale, šefe, něco lehčího, nějaký klídek. A vy se mi líbíte, Klídek, tak vy mi počkejte tady u papíru, to bude v pohodě. A vy, jakže jste říkali, že jsem tady Jarda? Jaruška. Tak Jarušku, vy si stoupněte sem, pomožte jim, aspoň se pořádně rozcvičíte. Pěkně se rozcvičte. No, Jaruška, to je dobrý kluk. To je dobrý kluk. My spolu jsme byli 5 let na Cibře, to je dobrý kluk. A teď já povím nic, chci jenom, ať se rozcvičí. On je svářeč, on je svářeč. Dobrý, vydejte si to Žikiči už tam, no, my si pustíme další klip a to je právě takový ten aerobik z těch ruských hor, no vysokohorský, tady je. We'll be right back.
chtěl jsem být a breakdance. Se ti lidi se necá, jdu na shake dance. Ní pitta na domu na putti na folk dance. Ní pitta na domu na sagi na snake dance. Idhar idhar uku maddela break dance. Break, break, break. Sweetie, sweetie. Ах, этот брейк сведет с ума. Шефе, шефе, пойдите на хвиличку. Тай то сон скусти, то е просто праце про мне туто. И то се да всехно спережи, ты компрезор, я то мужу пошихте вимонтовать, и бисте не знаем на том, яки прахи бисте еще уделал. Але я се не втирам, як хцете. Хлейте, пойте, зачете хнет, таки пошихте. Ровно се до того пусте, если видяме яку коруну, пусте се до того, нені проблем. Дики, дики. Что се потребовал, шефе? Vy cokoliv, klidně jo. Se tam natáhněte, jako doma udějte si pohodlí, Jiřka, až se vrátí s tou svačinou, ona vám udělá kafičko s volíčkem, bez volíčku, věděl, co chcete. Chlap, ale... No, ten se mi opravdu líbí. Hejte se, pojďte sem. No. Za co jste seděli? Nebo tamhle třeba ten hejte, kolega váš? Co jste si teď čuškali, jako a bacha na něj, to je Big Boss, jo. To je... Za co seděl? Nějak něco s fotbalem, nějaký víno, já nevím přesně, zase musíte to je. Dobře, a nejste někdo z vás jako nějaký mort nebo něco těžšího? Ježiši Kriste, co pas nějaký sarka forka, nevím. No ne, tak je mi to ženatní, musím se zeptat, ne, rozumíte, ne, jako, to... rozumíte. Já jdem případně. No hele, můžeme si tykat, já jsem nějaký David. Já jsem Zikič. Tak to vím, Zikiči, hele, no. Pust se do toho a my si pustíme takýho černýho baču, můžeš to vytahovat jako, jak chceš. My si pustíme teďkon toho černého baču, kterého jste si odhlasovali sami. Veliký množství hlasů dostal bača, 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 takže... Milí diváci, na tuto pesničku vám stačí černobělý televizor. Účinkuju Bělé ovce a Černá bača. Baťa, baťa, stoj! Já jsem Bugu. A teď jsem mě baťa starý, hej starý, hej starý, hej starý, starý, starý. Bang, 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 bang. Ještě se mi kedy tedy postaví, postaví, posta, posta, postaví. Vítěže, africký meder. Keď si dala baranovi, daj, jen, daj, jen, daj, jen, daj, jen. Tri mam, tri. Con gli dà la willy la cacolonga la muta, calamanita, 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 calamanita. Kerebete, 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 kerebete. Con lo culo la catugu de nula willy ca se ve corota, se ve corota. Nazdar kamarádi šiťáci, vítám vás u 15. dílu Šitparády. Žádný recidivové, jak jsme říkali ze začátku, kde pak kapela Parády Marš, která je složena z 5 členů. Dneska máme jenom 3, začnu představovat pěkně z kraje. Jaroušek, kytara, Radek, zpěv. Ahoj! Honzík, bicí. Ahoj. Honzíku, jak dlouho fungujete? Pravidě Parády Marš hraje 15 let a v téhle sestavě hrajeme 7. rok. Co hrajete? Poctivý hard rock. Poctivý hard rock, Cipiš. Takže stará škola. A to teďka splet nevadí. Nevadí. Co hrajete? Big Beat. Hard rock, poctivý hard rock si myslím s takovýma modernějšíma prvkama. Hele, kde vás můžou Honzíku lidi vidět? Můžou vás vidět na tancovačkách nebo děláte koncerty veliký? Nevím, děláme to i to, jezdíme v nějaký kluby, nějaký prostě to. Teď budeme třeba v Michalský v Praze v březnu u Staré paní. To zní u Staré paní? Jazz klub u Staré paní a tam pojede hrát hardrocková kapela, což je bezvadný, ne? Hrajete někdy i nějaký recese? To
Co sypíš? Sypíš? Proč se na to ptám? Já jsem si udělal zase takový, já jsem se zamiloval do toho slova oslý můstek. Já jsem si udělal takový oslý můstek na klip. Jasně, kačata! Bambilion hlasů, bambilion. Driva! Tu je síla! Někdo má rád kratě si zlatička, já mám rád kaťata. Ty nevíš, co to jsou kaťata? Moje máma vždycky říkala, že nejlepší jsou kaťata. Koupil jsem si nový kaťata, vypnám si nový kaťata, koupil jsem taky nový kaťata, všichni mají rádi kaťata. Koupil jsem si nový kaťata, uvěknám si nový kaťata, koupil jsem taky nový kaťata, všichni mají rádi kaťata. Lepší než chodit na hata, koupit si nový kaťata, všechny místní koťata milujou moje kaťata. Lepší než pězačeta, je koupit nový kaťata, šáhni na moje varlata, ale jen přes moje kaťata. Oh yeah! Toto jsou mi krásný nový kaťata! A podle mýho, mají taky to, co mají mít, amigo! My máme vlady jenom bla bla bla, lepší text nás nenapadá. Máme rádi pěkný koťata, takhle to prostě je s náma. Zpíváš po slovensky, je to krajše jako česky. Jdu na to všechny báby, ruky hůle, všetky, co jsou tady. Koupil jsem si nový kaťata, uvětám si nový kaťata. Koup si taky nový kaťata, všichni mají rádi kaťata. Kucí, protože už vás trošku znám, dovolil jsem si vám připravit svačinku. Ježiš. Já se lek, zima já je v se Rusku, taky lek. Ruská zmrzlina, ne? A já se lek, že to sádlo, je třeba, sádlo, že jsou to slisovaný pomeranče, nebo něco takového, to bych si nevzal. Jarošek má bobky, protože já kde pak, to teď jistě budeme. Jiřino, prosím tebe. Pojď, Jiřinko. Děkujeme ti pěkně, ne, doděláme si buštíky, pěkně v plítku. Chceš s tou kremrolí, ten je můj? Jo. Děkuju. Tak ke kremrolí kremskou rštěci. Hele, kucí, v dnešní době se dá těžko uživit muzikou. Co děláte normálně jako práce k muzice, Jaroušku? Já dělám elektrické gitary a kolem prostě opravuje všechno kolem, se dřevem, melouchy. Všechno prostě kytla. Hele, jdou na odbyt elektrické kytary? No. Koho zásobuješ kytarama třeba? Nějaký jména jsou zvučný nebo nezvučný? Čím dál tím stejně. Jo, Honzíku, ty? Já mám firmu, Davide, takovou, dělám takový... Prostě věci. No, říká se tomu stavební, výplně stavební potvorů. No. A do toho si bubluješ. No, do toho a ty rád, jo? Víc, já jsem prodal hotel a už nedělám nic. A? Dobrý. A je někdo v hotelu nebo tam máš jenom myši? Já prodal. Takže už je to jedno, to bude to úplně jedno. Myši tam byli, jestli se ptáš na tuto, proto jsem to střelil. Teďko nám poslala totiž Jana Ušáková parádní klip, který byl natočený v roce raz, dva. Já mám doma myš, výborný klipek, pustíme vám jenom kus toho klipku, protože ten konec se nedá úplně odvysílat. Jano Ušáková, dám ti tuhle čepici. Už tě úplně vidím, jak ti to v té čepici sluší, když ti nejsou vidět uši. A tady je ten klip vynikající. Já mám doma myš, já mám doma myš, já mám doma všivou myš. Co budeš dělat s tou myší? Co budeš dělat s tou myší? Co budeš dělat s tou všivou myší? Já jí stáhnu kůži, já jí stáhnu kůži, já jí stáhnu všivou kůži. Co budeš dělat s tou kůží, co budeš dělat s tou kůží, co budeš dělat s tou všivou kůží. Co? Dostanu za ní prachy, dostanu za ní prachy, dostanu za ní všivý prachy. Co budeš dělat s těma prachama? Co budeš dělat s těma prachama? Co budeš dělat s těma všejma prachama? Koupím si za ně holku, koupím si za ně holku, koupím si za ně všivou holku. To koukáš, co? Co budeš dělat s tou holkou? Co budeš dělat s tou holkou? Co budeš dělat s tou všivou holkou? Já ji udělám kluka, já ji udělám kluka, já ji udělám všivýho kluka. Co ty na to? Co budeš dělat s tím klukem? Co budeš dělat s tím klukem?
co budeš dělat s tím živým, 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 živým klukem? Co? Já z něj udělám kněze, já z něj udělám kněze, já z něj udělám všivýho, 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 všivýho kněze. Co budeš dělat s tím knězem? Co budeš dělat s tím knězem? Co budeš dělat s tím živým, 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 živým knězem? Ten kněz mě dostane do nebe, ten kněz mě dostane do nebe, ten kněz mě dostane do všivýho, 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 všivýho nebe. Stačí? Co budeš dělat v tom nebi? Co budeš dělat v tom nebi? Co budeš dělat v tom všivým, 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 všivým nebi? Děvčata, proč jste tady vy dvě? No, tak to já vím přesně, protože ty, když jdou někam sami, tak se chovají příšerně, no a my musíme trošku jako hlídat, rozumíš mi? Jako, že se bojíte, jako, že i faninky by tady... Tak to samozřejmě, jako, se nepodívej, Davide, jako, to vidíš, jako. To určitě, jak říkám, jak říká tady kolegyně, určitě, jako, to musíš hlídat, no, protože jakmile to nehlídáš, tak... No, házej po jich spodňáry a všechno. Pod prsenek mám doma, no, nevím, co s tím, jako, právě, víš co, tak jako... No, ale opravdu stalo se někdy, že kluci skončili koncert a lezli jim tam vilný faninky. Ani ne tak vilný, ani ne tak s podprsenkama, jako třeba je, pardon, jako třeba s kaničkama. Kaničky po nich chtěli, čověče. No, odbod. No, tak chápeš. Máš pro to logicky vysvětlení? No, nemám, proto mu dávám boty na suchej zip. Myslíte si, že jsou vaši chlapci výteční nebo nuly? Ale nuly v žádném případě, jsou prostě super. A víte o tom, že jsou taky chlapy, kteří jsou nuly? Tak to se věřím, proto máme my ty lepší. No, se vyhýbáme takovýmhle. No. Máme totiž takový vynikající klípek, který nám poslal Standa Louženský. Dostává taky od nás tohleto parádní tričko. A klípek se jmenuje Muž nula. Říkám to nerad, ale poslali jste nám to víc lidí. Musím to odvysílat, Muž nula. A děti, zavřete oči, je to trochu uchylný. Stichol hlas hracích skříň, automat zablikal, to je čas, figurín, kráčají do ticha, to je čas, figurín. Automat pozná cíl, jdu len na povel, záhadný, rátají s návratmi, že přijdu mezi nás. Muž nula, to je jich velitel. Muž nula, nikto ho neviděl. Hledá, hledá prvého z nás. Pozná, pozná prvého z nás. Ticho hlas hracích skříň, automat zablikal, to je čas, figurín, kráčají do ticha, to je čas, figurín. Automat pozná cíl, jdu len na povel, záhadný, rátají s návratmi. To je kravina, co chlapi, Muž nula, takovýhle tape, mě to normálně rozčílilo, když jsem to viděl. Myslíte si, že jste nuly, nebo byli jste v něčem někdy nuly? Ne. Co, kromě Juli, vašeho basáka, není, to má taková legrace, že se to hodilo do pusy. Takže ne. Ale měli jste někdy problém se ženskýma, jako balit holky a tak? Dost. Fakt? Máme furt. Jo, a jste z toho někdy zoufalí? Nebo byli jste z toho někdy zoufalí? Vůbec ne. Dělej, odpřísahej, čekro, mě to kouří do očí, já tě nevidím. Ale lidi tě vidí. Říkám tě, že ne. Dobře, věřím. Teďko máme takový klípek, kde je kluk, který je opravdu zoufalej. Děvčata, kdybyste měli zájem, nebojte se ho vyhledat. Je to, já jsem si to napsal, jo, protože si to nepamatuju všechno, Zbyněk Rybička. Vynikající, je hrozně, hrozně zoufalej a klípek jeho se jmenuje Láska je krásná. Nebojte si ho vygooglovat a ozvat se mu. Dostává tuhle tu mikinu krásnou od nás. Hilarious BOOM. No, tak snad ti to přijde. Tady je ten slíbený klípek od Rybičky. Prvně jsem se zamiloval, bylo mi přesně 8. Stále jsem si opakoval, nepřišel jsem o rozum. Když jsem jí to řekl, strašně jsem jí lekl.
Řekla mi tak nesměle, mám už svého přítele. Nedokázal jsem to přijmout, začal jsem normálně brečet. Jak se z toho všeho dostat, to jsem však nemohl vědět. Přesto vím, že láska je krásná, pro ní stojí za to žít. Nepřekonají síla žádná, stačí jenom trochu chtít. Já to zkusil znovu, dopadlo to stejně. Věřím ale tomu, že jednou to vyjde. Mám velkou výdrž a taky leco zkousnu. Když jsem zamilovaný, vždycky po ní kouknu. Dívka je to úžasná a navíc je krásná. Září, kde se objeví, je to hvězda jasná. Přesto vím, že láska je krásná, pro ní stojí za to žít. Nepřekonají síla žádná, stačí jenom trochu chtít. Sednul jsem si k počítači, otevřel si seznamku. Chvíli jsem tam četoval, našel jsem tam fajn holku. Strávil jsem tam stovky hodin, nebo ještě více. Napsal jsem tolik vyznání a ona mě nechce. Chvíli jsem si zažil virtuální ráj. Za trochu lásky šel bych světa kraj. Přesto vím, že láska je krásná, pro ní stojí za to žít. Nepřekonají síla žádná, stačí jenom trochu chtít. Kdyby se vám zdálo, že dneska moc nemakáme, tak se vám to nezdá. My jsme chytli takový nějaký nechucus či moribundus a hlavně je zima, tak se tady prostě hřejeme u ohně, který nám pomalinku chcípá. No. Kucí, teďkom přijde na řadu váš klip. Co jsi mi chtěl? Ty jsi řekl moribundus. No. My jsme chytli bustum duplikátum. Ale váš klip, kde domov můj, proč písnička, kde domov můj? To je strašně jednoduchý. Proč, kde domov můj? On se měl točit tady, jo, na tom smetišti, ale my jsme točili, my ne, teda jsou tam záběry ze sněmovny a já mám pocit, že to je úplně stejný. Máš jestli rád. Tady nebo ve sněmovně. A kde domov můj? No, tak je to příběh. Je to příběh. Je to příběh. A proč vznikla tato písnička? Tak víš, jak, co se děje kolem nás, kam to všecko jde a zpět, tak byla potřeba, že prostě Jirka, náš klávesák, že jo, který napsal text, tak prostě měl tu potřebu to takhle udělat. Dát ven, no ale hele, to z něj, my můžeme totiž s těma obdobíma něco udělat, protože mám pocit, že máte lidi ještě 3 hodiny na to vstát a jít hlasovat. Jasně, volte si koho chcete, ale můžete tam hodit svůj hlas do těch urniček. Kucí, teďkom si uveďte svůj klip, takhle si vás dám k sobě, uveďte si ho jak chcete, to už nechám na vás. Jo, takže uvedení klipu poprvé. 3, 4, jde domov můj!
3, 4. To bylo moc rychlý, pomalejš. 3, 4. Rekapitulace. Jednička, japonská svačinka. Dvojka, vysokohorský aerobik. Trojka, černý bača. Čtyřka, kaťata. Pětka, já mám doma myš. Šestka, mega úchylák nula. Zablikal, to je čas, figurín. Prvně jsem se zamiloval, bylo mi sedmička, momentálně svobodný Zbyněk Krybička. Nepřišel jsem o rozum, když jsem jí to řekl, strašně jsem jí lekl. Osmička, parádemarš. Zastavu já bych rád, tak rád bych vstoupil z něj. Kucí, máte rádi, když se někdo ublíží a můžete se mu zasmát, jako že se smějeme lidskému neštěstí? Když je to blb, tak jo, ale normálně ne, když je to jako fakt jako neštěstí, tak ne. Teď tady máme totiž čas pro blbce nakonec, ale nej to úplnej blbec nakonec, je to takový trošku ostřejší, ale nám se to strašně líbilo, hlavně ten výraz té kočičky, to si nenechte ujít. Kamarádi, moc krát vám děkuju za to, jak nám krásně linkujete, hlasujete na www.5.cz/shitparada a těším se na vás zase příští týden v 9:30. Parto, děkuju moc, ahoj. Dej se, čau, dobře. No, konec je váš, čau. Utopenej v oblacích dýmu, ležím na znak s rukama za hlavou. Jen trochu jsem si čuchnul k vínu a cítím se jak srostlej s podlahou. Včera jsem snídal vodku s trávou, to abych zvládnul další všimej den. Zelenej jak Sumatra z jsem se dorazil černým švihákem.